Vážení cestující, poslední dobou od vás získáváme řadu dotazů a my jsme se rozhodli, že se pokusíme na ty nejčastější dotazy odpovědět formou pravidelných videí. Příští zastávka, dopravní podnik. Nejčastější dotaz se týká strhávání částek za jízdné u cestujících, kteří platí jednotlivé jízdné bankovní kartou. V posledních měsících jsme u banky reklamovali celkovou sumu za tržby z jízdného. V reakci na to banka zjistila, že za poslední období nestrhává cestujícím peníze za jednotlivé jízdné. K tomu nyní dochází hromadně. Uvědomujeme si, že vy, naši cestující, jste tímto zaskočení a nás tato situace mrzí. Chyba na straně ČSOB mimo jiné způsobila to, že dopravní podnik nedokáže v současné době zkontrolovat a zdokumentovat tyto mimořádné platby. Tuto kontrolu pro cestující nyní provádí banka. Aktuální informace z ČSOB ze včerejšího odpoledne 15. hodiny je, že ČSOB obdrželo 102 dotazů k vysvětlení těchto hromadných plateb, 44 dotazů bylo již vyřešeno, 22 dotazů čeká na podklady od cestujících a 36 případů dle času přijetí bude vyřešeno do 48 hodin. Nebyl do současné doby identifikován žádný případ neoprávněně stržených transakcí a finančních prostředků z karet našich cestujících. Druhý nejčastější dotaz našich cestujících je na pomalé odbavení v našich vozidlech. Dodavatel našeho odbavacího systému, společnost NTS, nám sdělila, že jedna z možností zpomalení systému je souběh současného a nového systému, který zavádíme. K souběhu starého a nového systému jsme přistoupili proto, aby pro naše cestující byl přechod plynulejší. Nyní se bohužel ukázalo, že tento souběh může způsobit právě toto zpomalení. Proto v následujících týdnech budeme současný systém vypínat a dle informací našeho dodavatele by se měl celý systém odbavení zrychlit. Další z častých dotazů je na náš trolejbus Škoda 15R, který se objevil na našich oslavách 75. výročí trolejbusu v Hradci Králové. Tento trolejbus se v hradeckých ulicích objevil po dlouhé době. V současné době plánujeme rekonstrukci toho vozidla. Vozidlo by se mělo pohybovat po Hradci Králové v budoucnu na historických linkách a v barvách původních, které po Hradci Králové jezdí. Další detailnější informace ohledně rekonstrukce tohoto historického vozu můžete najít na našich webových stránkách.